Vítejte v Letcích, vítejte na druhém srazu motocyklu Java, symbolicky v místě, kde se před 140 lety narodil zakladatel téhle legendární značky, František Janeček. V každém případě podsta Františku Janečkovi za to, co vlastně pro český národ udělal. Více než 300 burácejících strojů, od moderních až po ty historické, které sám Janeček konstruoval. Všimněte si těch precizních detailů. Majitelé mají své javy naleštěné, zvuk vyladěný. Některé stroje i po desetiletích vypadají, jako by právě sjeli z tovární linky. Nejvíc mě na tom těší to, že se tady dozvídáme o panu Janečkovi, že o něm ví celý svět. A víme to od lidí, kteří vystavují mašiny po Evropě a možná po celém světě a říkají, že značka Java je slavnější venku, jak u nás doma. Proto my musíme tady proto udržet tuhletu akci a slavit jméno Janeček dál do budoucna, aby ty naše potomci věděli, že tady byly motorky, které vyhrávaly na velkých závodech, a že tady byly motorky, které se tady vyráběly ve velkém množství a těšili lidi při všech akcích. Každá motorka má svůj příběh. Často ležely na půdách zahrabané do sena. Sehnat náhradní díly v podstatě nejde, a tak si nadšenci musí všechno vyrábět. Často za nablízkaným vzhledem stojí stovky a tisíce hodin práce. My jsme tady u jedné z možná vůbec nejzajímavějších motorek. Tohle je Java 350 2x OHC Milana Šrámka z Borohrádku. Milane, pojďme říct, co to je teda za stroj. Je tohle to Java, závodní tovární Java z roku 63. Je to motocykl, který už je odvozený od spolupráce Javy s Serpuchovem v Rusku, kde je motor CKB, ruský podle českých výkresů, podvozek Java. Na základě toho vlastně pak vznikají další modely. Tenhle ten model je odvozený od roku 61, kdy na tom byl vicemistr světa František Šťastný a třetí v celkovém pořadí skočil Gustav Havel. Je to dvouvácová čtyřtaktní Java, objem 350, 2x OHC rozvod, otáčky maximální 11,5 až 12 000 otáček, 52 koní výkonu. My jsme tady slyšeli, jak to zní ta motorka, to je hodně charakteristický zvuk. Měřili jste to někdy? Měřili jsme to teďka na závorech, když on nás změřili a měli jsme tam 142 decibelů. Dá se říct, že to je suverénně nejhlasitější motorka tady v Letcích dneska? Tady v Letcích rozhodně. Ty jsi dokonce říkal, že je tady možná i nejdražší. Neříkej, kolik stojí, srovnej to s něčím. Byl by za to velice pěkný barák. A tak bychom mohli pokračovat. Karel Kratochvíl přivezl do Ledec Javu 500 OHV, jinak zvanou Rumpál, typicky se sidecarou. Je to jedna z prvních motorek, vyrobená v roce 1931. Je to těžká motorka, takže jezdím v poklidu těch 50. Jo. Jede si to svoje tempo, do kopců samozřejmě už je to těžký, no, takže... Když jedou dva lidi, jeden v sajce a já, tak to váží zhruba 420 kg, takže těch 18 koní už tím má co dělat. A teď dávejte velký pozor. Ledecký klub netradičních nápadů při téhle příležitosti vymyslel světový unikát. Vůbec poprvé se tady jel javatlon. Javatlon, to je biatlon na mopedech a možná pionýrech, radši bychom byli, kdyby to byly pouze mopedy, to znamená kubatura do 50 kubíků a slalomová trať, nějaká lehká překážka, no a samozřejmě klasická střelba. 12 borců na startu rozdělených na dvě rozjížďky. Ostrý start, dramatické souboje na trati, napínavé průjezdy zatáčkami, střelba v leže i ve stoje. Za neúspěšnou střelbu trestný půl litr nealkoholického piva. A tohle už je finálová jízda.
představte si, že rozhodl doslova jediný lok. Zatímco Milan Mach už v cíli dopíjel svůj trestný birel, tak finišoval Tomáš Píša. Tomáš Píša je první, Milan Mach je druhý. Tomáš Píša je Tomáš Píša vyhrál i se zlomenou nohou. Na druhém místě dojel Milan Mach a třetí Jirka Šafránek. Protože zapešilo, tak to bylo velmi kluzké. A jinak jako docela jako síčka dávali, střelba, to bylo taky zajímavý. Člověk, když se netrefil, tak musel mít velkou žížu, aby to vypil na ex. Jinak jako si myslím, že extrémně jako to zase tak složitý nebylo, ještě by bylo bahno, no. Ke každému správnému srazu motocyklů patří spanilá jízda a tak nová Škoda Kodiaq od společnosti Olfin Car provedla na 300 strojů okolím Ledec. 20 km dlouhá trasa. Tady tudy dost možná chodil a na motorce jezdil i sám Janeček. Spanilá jízda skončila v Klášteře nad Dědinou, v rodném domě Františka Janečka. Tady si majitelé JAV připomněli jeho památku minutou ticha a pak symbolickým položením květiny u pamětní desky. To se nedá popsat. Prostě to je den D, bych řekl. Sraz motocyklů Java a fanoušků téhle opravdu výjimečné značky přilákal na 2000 diváků. Letce tak vzdali čest svému nejslavnějšímu rodákovi. František Janeček by měl obrovskou radost z toho, jaký fenomén založil.